co děláš? Dělám tabulku na bitvu palet. A papír. Proč to děláš teď ráno, když už je 9:45 a my už bychom měli natáčet zahájení? Narušuješ moje soukromí, tady to je má osobní zóna. Čekej, tohle je moje osobní zóna, tyhle, tady to nemůžeš tak natáčet. Tady je osobní zóna Honzy, podívej na ten stůl. Co děláš? Tady ještě nám uklizeno. Dělej, jdem natáčet, ser na to už. Ale já buď si ty vole tabulku. Jdu dělat zápis takový nenápadný jenom. Mohl by si jako pro diváky to psát, jako takhle. Můžeme začít konečně? Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu pořadu Bitva palet. V pořadí již 9. Dnes na téma... Figura na zeď. Neboli figura, ale mural. Figura ale mural. Co je mural? Jako malba na zeď. Ale freska tak... bych věděl, ale mural neznám. To jsou jako hlavně velký. No freska ne, freska je specifický styl malby na zdi, ne? No mural je taky specifický styl malby na zeď. Mural je hlavně velkoformátová. Já si myslím, že jako... freska je prostě malba na zeď všeobecně. No. Že sice ano, šlo o nějaký vmíchávání barvy do pomítky, že jo? Ale pak třeba, když to dělal Da Vinci a zkoušel to dělat volejem, tak to byla pořád freska. Tak. Nebo když dělal různý experimenty. Nebo to náhodou mural. To už není freska. Ale to náhodou mural. Kamaráde Da Vinci. Do katedrály svatého Petra, tam je mural přes celou baziliku, že jo? Ach jo, my teď dostříhám já, jo. Takže je to výzva pro nás, pro všechny, obrovská challenge. To si krásně vypíchnul, to, co chceme zdůraznit, že se jedná o výzvy, že vlastně všechny ty činnosti, ty zadání, které tady děláme, jsou pro nás výzvy, to není jako pro nás běžná činnost. Každý máme nějakou komfortní zónu svého tvoření a hlavně, když jakoby jdeme z kůží na trh, tak jsme byli vždycky zvyklí, když to nebylo podle našich představ, tak to vlastně nezveřejňovat. A tímhletím vlastně formátem se dost obnažujem a ukazujem vám, jak vlastně se to dá i krásně jako podělat. Autentický proces tvorby. Včetně fuck upů a prostě... No jasně. No, a když jsme u toho prezentování, tak se tím dostáváme k vyhodnocení. A o to jsem tady já, protože já jsem počtář. Koláž. Jsme zapomněli, ale ta koláž je taková sračka, že prostě jsme ani asi na to nemysleli. Ale každopádně koláž vyhrává Václav. Jo. A ty jsi prohrál. Jo. A ty taky. Jo. A teď máme tady takovou novinku, úplně geniální záležitost. A tamhle jsou vlastně čárky za to, kolikrát kdo vyhrál. Tak pešli to tam dopejš, ne? Přesně. To já nevím, jestli mi chcete vypisovat bod tobě. Václav 2 body už. Už prostě mě dohání. No ono už totiž diváci jakoby... Pro Google, jak jsem dobrý, nechápu. Jaký jsi šizuňk. Jakože já udělám 4 skvělé věci oproti vám a jsem šizuňk. Co bylo to první? Pastel? To jsem neměl nejlepší ani hovno. No to jsem neměl nejlepší a měl jsem to asi evidentně nejlepší podle diváků. To, takže... to bylo z lítosti, jak tady vlastně dělal až do rána, že jo? No. A dělal jsi to pak ty záběry sám, jak my už dávno spíme a ty, no a kluci už spí a já tady ještě dřu, takže jsem takovýhle jako pracant. Jo, to je srdcař, takže ti dali body. Ježíš, ta závist, to je tak odporná vlastnost prostě. To je fuj, ty vole, úplně. Pak to byl akvarel. No, který, jak se tam ve Photoshopu dotáhlo barvy, že jo, aby to bylo jakoby větší kontrast. No, tak znamená, to bylo takový barevný a líbivý. No tak to jsem ale dotáhl jenom na miniatur na YouTube, ale... Ne, vlastně ne, dodělal jsem tam jakoby pár detailíčků. Ale ne, to dělalo. To dělalo. Jo, to je jedno. Honza poctivě vyhrál. Takže já tam mám 2 body a vyhodnocení poslední session tady s Davidem. Zátiší, tak tam jsme, to počítám, nejmíň bodů získal logicky David, protože je to host a není prostě, samozřejmě, jakoby je tady prostě... Nevím, jak to popsat, pomocte mi. Já nevím, co chci říct. A mě to hrozně zajímá, co řekneš vlastně. No tak prostě, jakoby... Je to náš pořad, že jo? Tak jako... No, takže...
Střih. Nejmíň budu získat David, bohužel. Ale snažil se hezky. By se teda... Pak jsem skončil já na třetím místě. Na druhém místě skončil Václav. Na prvním místě premiéra. Jo! To bychom měli. Další rubrika patří našim divákům, tedy vám. Přišla nám... Sorry, nic. Přišla nám PFK od Diany. Normálně poštou. Měli jsme to ve schránce, což je úplně teda skvělý. Takže moc díky a taky přejem všechno nejlepší do nového roku. První dopis nevzdělanců. První dopis nevzdělanců. Ale snad ne poslední. Šlikova 406/9, Liberec 460/07. Poslal nám někdo nějaký svoje díla, obrazy? Ne. Ta, co dělala ty, to zátiší, pastela, stala. Já nevím, jak se jmenuje. Podívej se, šeptejme. Je to lidi na kameře. Pozdravujeme Janu Drkošovou, Drkosova nebo Drkošová. Takže pozdravujeme i Janu Drkosovou, která nám poslala, nebo neposlala, my jsme jí spíš objevili, že udělala zátiší pastelem suchým jídlo podle nějakých z našich předloh. Takže tímto také fandíme a těšíme se na pokračování dalších děl. A ještě něco máme? No, každopádně... Toto je bitva palet. Hele, já jsem hrozně zvědavý, jestli náhodou někdo něco namalujete na zeď a pošlete nám to. Na to jsem fakt zvědavý. Maluj, připojte se k nám a malujte na svoje zdi. Nebo na cizí, to je jedno. Nebo na cizí, hlavně to pošlete. No. Ať to je figura. A ať je na zdi. Protože se nám nějak nechce pracovat dneska. 500. Já potřebuji na Pinterest, takže končím a pak si jdu designovat návrh, protože... Jo, Pinterest je u nás... Kódové označení. Kódové označení, když se člověk jde... Na záchod. No na záchod, ale jakoby na velkou. No ano. Když je člověk dělat hovno. No. Jdeme na to! Jdeme na to! Řešíme tu výzvu. No. Ty to máš jasno. Co? No... Ne, ale proč stojíte ve foje, když... No hledáme místo. Hledáme místo. Jako namalování? No. No. Aha. Víš, jako co teď dneska děláme? Tak jako klidně budeme dělat tady to, že jo? Jako... Jsem očividně v menšině, vy jste... No ne, já jsem... No, ne? Mě, to je, mě obě varianty připadají... Takhle, dělat mistrovskou studii je pro mě daleko snazší. No. Než dělat kreativní věci, vymýšlet jako ten fulín malinkatý, ale pít jak sobě a vymýšlet tomu nějaký ekvity, že jo? Jako vzít prostě předlohu a udat tady studie rukou lidí, to je parádička. Takže mě to je fakt jedno, se do mě ty spíš vědět. Já bych jsem dal něco zábavnějšího. Počkej, buď specifičtější v tom něco zábavnějšího. No, jakože to je fulíny. Fulíny. Ještě si dívá, se nevědí, o čem je řeč, ale to zjistí. Takže to uděláme v fulíny, no. Tak jo, no. Okej. Okay. A jak? Já si vyberu jedno místo prostě, třeba dejme tomu... Počkej, co je? Co jako děláte? Už jsme si to tady bochceli. Vy jste tam byli, ty vole, jako nemůžete mi zabrat místo jedno dobrý, který jako už chci já, ty vole. Tak ty máš tamhle krásný obrovský lem nad svýma dveřma. Jakože... Tamhle nahoře. Jako kdo by měl malovat na tvý dveře než ty? A nám včera napadla taková věc, že bychom udělali celou tady tu chodbu pomalovanou různýma malinkýma postavičkama a různýma malejma jako scénama a prostředím a všechno by to dávalo smysl i v kontextu toho nábytku a to, co tady je, takže prostě tady v koupelně bude prostě... Koupelně? To je koupelna? Teda u dřezy, tady u dřezu prostě bude jako vodní svět a budou tady různý, nevím, lidičky. Tady bude prostě jaký kotel, tak tam bude třeba peklo, nebo prostě malí četníci, nebo malí řemeslníci. Nakonec jako bysme přece jenom se do toho pustili a nevysvěděl jsme se na to. Já už začínám mít vizi a začíná mě to bavit. Já taky začínám mít vizi a začíná mě to bavit. No, tak to je výborný. Já začínám jenom mít vizi. Teď mě napadla skvělá věc. Týpci budou lítat na ptácích, prostě budou... Budou... Budou prostě malý trpazlíci a budou mít jako místo draků, budou mít prostě obyčejný ptáky.
tady to vidíte, jak se tvoří geniální nápady. Takhle jste to dělal, kdybyste jako by hledali inspirace nebo nevěděli nikdy, chyběla vám inspirace v životě, nevěděli jste prostě, co máte tvořit, malovat nebo tak, tak teď jakoby jasně jste viděli, jak to udělat, abyste dostali nápad nějaký, co dělat. Takže co mají dělat? Teď jsem to teďka ukázal názorně, nebudu ještě vysvětlovat. Okay. To viděli přímo před osu, jak to vzniká. Okay. Ty vole, to je hustý tady to. Boš. Malíř, ne vračka. Brigl. Brugel. Ano, Bír. Já bych radši říkal Brugel, aby to nebylo faux pas. Aby to nebylo foie. Musím něco ukázat lidem. To vidět na kameře. Ty vole. Počkej. Takže tady se nainspiruju na ty plány jednotlivý, že tam fakt udělám jako to úplný pozadí, pak nějaký střední plán, který bude jako vzdálený, potom mini postavičky a pak přední plán, který mu nechám asi třetinu, no víc, polovinu obrazu a tam se bude odehrávat hlavní bitva. To. Hlavní bitva. Je nutno podotknout, že tenhle ten obraz asi nebyl malován za jedno odpoledne. První zásahy barvou. No, není na to čekat. Já jsem teďka vymýšlel. Na počkej chvíli dělej jakože nic, jakože... Jo. Jakože nic, jo. Jdem se podívat na Adama, jak se tady tvoří. Já jsem teďka ve vymýšlecí fázi, kdy vlastně tady bude prostě peklo, protože jsme... Znova, to peklo jenom, já jsem kýchnul. Já jsem teďka ve vymýšlecí fázi. Budou tady čerti a bude tady nějaké jako pekelné prostředí. Skrz to teplo povedou trubky, protože to je způsob, jak se my tady zahříváme, nebo jak si tady ohříváme vodu v ateliéru. No a uvidíme, kolik toho dneska stihnu, protože vlastně to peklo by se zasloužilo být jako pořádně zabydlený všemi možnými čerty, ďábly, démony. Já to udržím jako v jednoduchosti víc a bude tady nebeská jakoby... Krajina. Nebeská krása. Krása a budou tam prostě lítat. Bude tam pár týpků, co lítají na ptácích a bude tam hrát. Práce je moc, času málo. Maluju. Všechno myslím za pochodu. Co je jízda? Co ty? To, co dělám tady? No, tam to přijde. Už dokumentuješ to jízda tak zvláštně? Předtím jsi to hejtoval hrozně, než zapla kamera. Jsi mi to poplival úplně. A ještě si říkal, že jsem zlej člověk. Tak jako... Teda, ty jsi řekl, jsem zlej člověk, ty jsi řekl, jsem zmrt. Co se mám to vždycky, říkám to, jak to je, prostě. Aha, ale jako to neřekneš. Co, že jsi zmrt? Klidně. Klidně. A ty jsi řekl dokonce, že jsem největší. A že se tvářím jako, že nejsem, ale přitom jsem. Já už bych asi přišel na jiný témata. Honza už tady jako čmrká. Ty jo, no. Klasické. Ty jo. A tady mám scénu z pekla. Ha. No tak to je peklo. No. Klasicky peklo to je. Tady se ještě nezačalo malovat, ale už se to blíží. Už je tom skice hotová. Jsem se řídil tady tou skicou. Tady tou dole. Docela se mi to povedlo podle mě, jakoby přesně zachytit. Já tady jenom poskytuju záběr z ptačí perspektivy. Z ptačí, protože tady mám ptáky. Humor. Humor. Co bude? Každopádně mám tady takovýhle koutek prostě. Štafle, přijeme to mega pohodlnej koutek. Zeď a tady skříň přímo, na který jsou moje propriety. To bylo jen drobné dobírání v rámci bitvy pár. Bitvy pár. Bitvy pár. Ty vole. Nechce se. Ne. Chceš triček? Vás zase tady jde poučovat, ty vole. Kdo má mít bílo, kdo nemá. To jsem hrozně už to zmačkal, čekej. Aby tam byl vzduch. Udáš nám hrc, hrc. Geniál, naprosto geniál. Levou rukou mi to moc talent. Levou rukou mi to moc nejde. Ty vole, tolik jsem jich nepotřeboval, ale tak děkuju. Počkej, to je moje barva, tolik jich nepotřeboval. Jak jsem začal machat tou štětkou, tak to přirozeně, ta štětka je prostě přirozeně dělá tvar mraku, takový rozvládlý, takže se mi nechce pak tu ani dohlazovat, jo.
Něco ještě chcete sdělit, nebo mám ještě něco natáčet? Jenom, že to tvoje jako sračka a to Adamovo je ještě větší, jsem chtěl dodat. A že to pravděpodobně prohráte, je mi líto. To vystření. Teď se zvědám, jak to zní, to má vypadá jako sračka. To jsem vůbec nemyslel vážně, to já jim to přijím. Oproti tomu tvýmu. Páni, to bude dobrý. Ne, to nebude dobrý, to vystření. Jo, dámy a pánové, to byla fakt jakoby blbost, co jsme udělali. Jakoby omlouváme se za kvalitu sníženou tohohle dílu, ale bude to fakt na hovno. Protože... Brambory! Absolutně, jakoby špatný nápad prostě, špatný nápad, jakoby... Dávám Honzovi za pravdu, tohle to je poděl. Budem dělat jakoby, potáhnem to až do konce, nebudem to zdávat, ale teda to bylo nesmyslně velký jakoby sousto. Snažit se udělat ze... Výborně. Brambory, maso. Snažit se udělat jako takovýhle projekt jako během jako z nuly, bez promyšlení, během jednoho jako dne. Jo, já mám ještě půjčku teda. Pořád se učíme. Řekni poslední větu znova. Já už ani nevím, co jsi říkal, nic neslyšel. Velký sousto moc jsme si vzali a... Jo, a nebojte se toho, taky to udělejte. Doma po bejváku. Za jeden to máte hotový. Ani to moc nerozmýšlejte, vezměte barvy a rovnou malujte. Jo, přesně, přesně. Jo, nealkoholický. No. Klasicky. Jak to natáčíš? Ne. Ne? Podmířím a nenatáčím. Jsem na Facebooku. Ty vole, já jsem málem zapomněl. Málem jsem si myslel, že se v klidu najím, protože jsem měl tvoji radost. Ale opak je pravdou. Jsi tu mastil trošku to, skicu. Já vím, no. To bude drahocená skica. Teď nebudu mít podle čeho málo. Situace se má tak, že mě to vlastně dost nebaví. Takže je možný, že se na to vybodnu, najdu si nějakou jinou zeď a namaluju tam něco figurálního. Ne krajinu. Mně ještě před třeba půl hodinou poslední záběr důvěje, jak říkáš, že jak by to zničili, ale nezdáme to. Jo, to je pravda. Říkáš se na to, pojď se dá kafe a cigáro. Přesně, kafe, cigáro, plný bříško, tak mě nějak jako přesvědčilo o tom, že vlastně se mi do toho vůbec nechce už jako vstupovat zase. Že mi to teda jako... Rozmyslel jsem se, že aby mě to bavilo, tak si musím udělat detailnější skicu, abych věděl, co dělám na týzdě, takže jsem si udělal detailnější skicu nebe. A tak. Ty přátelé, možná se mi podaří natočit v přímém přenosu, jak Honza spadne z těch štaflí. Ty vole. Naprosto v pohodě. Ale já nejsem jako ty. Já bych nic zlýho nepřál. To je svině. Jak se na kameru přetvařuje. Předem by se tam ještě smál, tyhle, nech tady spadnu. Půjde tam, paní? No, už tam je naskacnutá. Fakt? Jo, tadyhle. Schová se za komínem. Jak jdou tvé vzdušné zámky? Docela na hovno. Jednoduché zhodnocení rychle. Udělali se. Hele, jak jsem změnil ten koncept vlastně, jak dám tam tu paní, tak... Dobrý. Dobrý. Pojď vše. Mě to baví. Mně to baví. To vás to taky baví. Co je s váma? Já ti teďka točím ruku, prosím tě. Jo, takhle, já teď mám mluvit, teď mám jako malovat. Že to je ten, jakoby ten umělecký. Jo, to umělecký záběr, to je to.
Já teďka mám umělecký záběr na Honzu. Už jsou slzy. Jsou slzy. Už mám na krajičku. Už natahuju první toho té malovrstvu. No, a tady je důvod Honzovýmu natahování. Jak vidíte, má tady krásný mraky. A to je docela zábavný, že vlastně Adam, před chvílí jsme říkali, že není svině vůbec. No. A přitom je možná největší. Taková to dobře umí zakrývat. Přesně o tom mluvím. Už chci ty vole, aby to bylo za mnou. Už chci domů. Ty vole, dupa, já mám takový ten blbej, prostě, já nevím, jestli mám ten blbej prostě z toho Krejzo Wolfa hnusnýho, nebo jako by prostě psychicky, jestli to je. No asi to udělám znovu. Mudruje tě dobře. Takže to celý přemaluješ. Musíš. Tak se, on se směje, on se usmívá, když, jako, když tady trpí, ne? Jediný co, tak spásnou myšlenku. Jo, půjdu klasicky, udělám to, co mi jde. Pasíky. Nějaký prostě přemalovatelbu, nějaký úplně jednoduchý, totálně jednoduchý design, který prostě nemůžu posrat. Prostě žádný vzdušní zámky. Žádný vzdušní zámky se nebudu malovat na zeď. Jak ty jdeme? Mně se tady strašně blbě maluje přes ten kotel. No, to se nedá nic dělat, ale jsem s tím smířený. S čím jsi smířený? Hele, já jsem smířený jako s tou tvorbou, protože vlastně je to v rohu, kam skoro nikdo nevidí. A dá se to velmi jednoduše zakrýt. Hele, teď koně dám záběr k tobě, jo? No. Pak plně přijdu k Honzovi, takže to bude mít jako dobrý efekt. Jo, tak děkuju. Ne, nebyli to. Tadyhle to je Adama. A tu du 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 du. A to je Honzi. Jako vážně. Co jsi čekal? Že to bude míjet kamerou, nebo? Chci být pozitivní, ale nedaří se mi to. Podrývaj mě tady pozitivitu. To je tak skvělý pocit, když jakoby... necháváš zmizet sračku. A úplně hned je svět prostě lepší místo, úplně s tím. Jaký je naše moto? Znovu a lépe. Chystá se velká věc, co tady ty všechny lidi, co mě teďka jako motivovali, tak potopí. Výborně. Když na mě chvilku kamerou. Právě jsem půjčil Honzovi barvu, páleček. Poradil tu plastovou misku, poradil a jdem se potápět. No. Bude 7 a mi za chvilku přijde možná nějaký student na dnešní učení. A Honza teda tady má zatím tuhle šestinožku. Jsem se rozjel. Rozjel se. Co to jíš? Aha. No skvělý, ty jeho... celodenní práce. Jakým jsi stádiu ty ještě budeš pokračovat? Hele, asi jo, já bojuju s tím, jestli tady mám nějaké figurky předělat si, protože s nimi nejsem spokojený. Nebo to nějak jako jenom lehce dotáhnu a prohlásím to za hotový. Jsou jako momenty, které mě tady baví a jsou jako části, které mě tady nebaví. Umělecký záběr, no? Jo. Ano, umělecký záběr na tančící pavučinu. Oh. No ale to je hustý, to je právě jak drak, zavěšený normálně tady škube hlavou, když to vidíš pak v tom záběru, podívej. Počkej ty, ano jo, to je zajímavý. To je fakt, že jo, jak to vidíte, je to do loutky. Tak, máš svoji fresku, co nám k tomu povíš? Hele, jak to vypadalo, že to je poděl vlastně, protože to všichni víme, jak jsme to už tam byli někdy řečený. To v tom záznamu je to naše knihurání, tak vlastně tím, že jsem tam vymyslel tady tu ženštinu, toho Gullivera, to jsem mi vymyslel teď ten název teda, tak vlastně mi to přijde jako dost fajn. Jo, samozřejmě, že to není propracovaný a dá se tam poukazovat na spousta kopitností, ale vlastně se mi dost ta ženská líbí, no. Jak tady kouká úplně na ty
chlapíčky a pokuřete cigárko a taky rozmázla tím hrnkem. Ale jediný, co, nebo jako mně se to líbí, ale jediný, co mě tam jako strašně rozčiluje, a vím, že to asi není. Strašně rozčiluje. No strašně mě tam rozčiluje vlastně ty dva pluky. Že ten zadní je větší než ten přední. Ten zadní je větší než ten přední. No. Že tady to je takový, jako rojtr paslíků. Oproti tady těm zadníma. Jako, když už mluvíš o těch plucích, tak mě obecně serou všem ty pluky, že mi to přijde jako, že tady je nějaký náznak jako perspektivy, ale ty pluky mi připadají jako prostě skvrny, úplně jakoby bez stínu, bez ničeho. Jakože jsou, chápu ten styl, že to je prostě naznačený, ale že jsou jako úplně prostě jenom skvrny. I tady je prostě nějaký stín a nějaký, a tady ta je takový úplně plochý, no. A jak se mi to líbí, no, ta ženská je tam skvělá, ten hrníček se mi děsně líbí, jo, ten je jako je fajn. No, vlastně ta ženská a ten hrníček bych nechal, zbytek by se mohlo to. Asi tak. Jasně. Něco tam, to je jediné, co tam za něco stojí, no. Děkuji za vaše stupidní názory. Takže Adame, jak ty souzníš se svým dílem? Hele, já tak jako na 50%. Jsou tam momenty, které se mi jako na tom obrázku líbí, ale je tam jako spoustu postav, se kterýma jako vůbec nejsem spokojený. Jo, zejména s těma čertama tam v popředí. A asi to budu předělávat, akorát jsem se k tomu ještě neodhodlal to předělat. No já si myslím, že tam k tomu není moc co dělat, že jakoby to, co tam není úplně dobrý, tak to asi je prostě na první pohled, nebo to asi prostě není to nic jako úplně špatně tam, prostě spíš to je takový, je to prostě malba na zeď a bylo to prostě narychlo, takže je to na tom vidět, no. Mně se to v podstatě vlastně líbí tím zasazením jakoby mezi ty trubky, že se tam ještě dodával ty trubky a tak, že to je fakt jakoby k tomu kotli. Co bych tam změnil a na to si myslím, že by nebyl ani tak jakoby náročný zásah, tak je to, co jsem říkal už v průběhu, že bych tady z toho dal nějaký dejmy, nějaký jakoby kouř, něco prostě, aby to víc vyběhlo z toho uzavřeného formátu tady těch trubek. Dolů to travil trošku těma jakoby cancema potom po těch kachlích, to je v pohodě. A to samý bych dal ještě tady nahoru, ten kouř mi tam vyloženě prostě úplně chybí. Jinak je to vlastně zábavný s těma spoustou jakoby surrealistických bošovských srandiček. Nic jako by nejsem tím spokojený, prostě ty vole, nestih jsem to, no. Jsem pomalej, ale jako ten design, ten nápad, všechno se mi prostě mě baví, ale prostě není to hotový, no. A už jsem unavený to dodělávat. Ale ty si to všechno řekl v podstatě. Tak jako rozumím tomu, že jo, trochu, tak jako to vím, jo. No, že jsi byl v té sebekritice, tak jakoby teď jako otevřený, že jsi to vlastně řekl za nás, no. Hele, asi to bude dobrý, až to doděláš, tak se na to docela těším, že to bude zábavný. Že jsi tady vlastně dvě třetiny toho celého času pracovního věnoval úplný hovadník. Slušným zámkům. Slušným zámkům, to je velmi jako dobře pojmenovaný. Tak jdem na gauč. Jo. Hezký jsme měli jako zadání a jak jsme se ho dokázali jako strašně dobře zkomplikovat, že jo? Mohlo to být dost jakoby exibice taková nějakýho stylu. No. To jo, zase jsme promarnili promo šanci, to je fakt, no. Na úkor autenticity. Na úkor čeho? Na autenticity. Na úkor autenticity vlastně není na úkor, to je ku prospěchu. Tak, losuj to. To je jasný. Mezitím řeknu, ať nás sdílíte, odebírejte, tvořte, posílejte nám vaše věci, lajkujte nás, zalepte nás. Klidně nám posílejte i dopisy a balíčky se zajímavýma věcma. Jo. Kdo nám pošle dopis, tak je automaticky jakoby přední fanoušek. Jo. A budou z toho možná v budoucnu plnout určitý výhody. Přesně. Možná. Ale netuší, to nedává smysl. Školní práce. Tuší. Tak to tak odpovídá. Tak to bude zábavný díl. No to, ten bychom se snad nemuseli ani zkomplikovat tolik, víte? To ano. Budeme se na vás zase těšit po Vánocích. Já se na vás těším už teď. No, přejeme šťastný svátky, který už máte za sebou, tak doufám, že jste je měli hezký. Čau. Ahoj. Čau. No nic, už bych se na to vysral. Jako na co? No, tohle intro. Jo, tak to jo. Jo. Na tomhle videu chceme
5000 videí, views, 5000 shlednutí. 500. Ano, chceme tady to rozšířit o terasu, takže nám klidně někdo můžete poslat terasu. Tak už začínáme prosím líst sračky. Vůbec se nic nechce dělat. Taky ne.